Podíváme se na survival. Takže začneme survival. Tak, tady máme jako nabídku Zambii. My si tradičně pochopitelně vybíráme, s čím proti ním půjdeme. Máme pochopitelně ale už všechno otevřené. A myslím, že to má zase na několik kol. My pochopitelně musíme zvítězit, jak jinak. Takže si dáme klasiku. To tady moc nedováděl s tím. Že bychom si dali rovnou velkýho nuťáka. Co bychom tam mohli dát? Ty hvězdy. A nebo jít rovnou do tady těch dvojkytek? Na to si nešáhnem, ale na to si nešáhnem. A tohle taky ne. A mohli bychom to tam dát. Tak jdeme na to. Ready. Jsme rozhodně ready. Pět vlajek přežít určitě. Není problém. Jo, už to jede. Já tady machruju. Já jsem si seminu dál. Bramborová mina, to je základ. A nebo hrábě. A už je první chlapec. Tak pojď. Už na tebe čekáme s otevřenou náručí. Smrti. Tak další květinu. Taková tradice už. Netřeba o tom hovořit, a přesto o tom hovořím každý díl. Tak, ty nám tady vesele bouchneš. Už nám tady další zvědavý zambí. Ti dáme ještě jednu bombu. Dáme ti ještě jednu. Ale mohli bychom dát už prvního ořecha, protože se nám bude dlouho dobíjet. A postupně si to tady začneme zvolebovat. Pochopitelně standard jsou oblíbené ostny moje. Nebo moje, oni nejsou moje, ale... Ale jsou oblíbené. Není nad to mít takhle krásně osten s oříškem. Nemusíte mít ani nic zastřílení. Dá se to použít opakovaně. Tady by to chtělo další, anebo tak. Další ořech. Tak, výborně akorát. Dáme si sem jedno bramboráka, dáme jedno bramboráka. Netrefil jsem to místo správně. Pozor, nestíhám, pojď, trošku ti tady přitopíme pod nohama. No, tak tady dáme další. Další hrách. Tak, krásně, tady máš bramburku, pěkně si to stíhneš tam vůbec dojít. Doufám, že ne. Ne, se nemělo stát. Já ty osny miluji. Dělají práci za mě. Děkuji, ano. Tak kde je to? Kde je horší? Ty jsi horší. Víc vydržíš. Oj, dáme ti tady ostýnky. Jestli tam vůbec stíhneš dojít. Víte dvě řady kytek. Pěkně se tady vyzdobit ořechy, pár ostnů, a není co řešit. Chvilku si dáme trýpítry. Pojď, trošku ti přitopíme. A na poslední ořech, výborně. Pochopitelně se nám to začne tady zhoršovat a zhoršovat ty podmínky. A myslím, že nám tohleta výbava zůstane dalšího kola. A my si pak budeme jenom dát lepší a lepší věci. Ale pochopitelně my máme koupené ještě všechny věci. Tam jsou třeba
Hráš je krotační kulomet, je tam, a tady my nemáme. Takže nemáme co. Víš, možná bychom ani měli peníze. Já myslím, že stojí asi 10 tisíc. Máme kolem 30. Takže my jsme si sem dali toto. Jsme měli větší údernou sílu. Tak, máme tady první nápor zambíků. Jo takhle, to už je konec. Myslel, že teprve přijde. Takže, co my si vezmeme? Dvojáky. Určitě. Vezmeme si ještě tyhle ty ostny. Vezmeme si tyhle ostny, aby jsme si je vylepšili. Vezmeme si tohle v případě opravy těch nutů, těch ořechů. Vezmeme si ještě pařez, bohužel musíme. Trýpítry. Vezmeme si nějakou výbavu poslední pomoci. Já si myslím, že tam budou i balóny potom. Takže já si udělám řadu těch kaktusů. To určitě nebude na škodu. Takhle? A nebo takhle? Takhle to bude možná lepší. Nemáme nic plošnějšího, jako je třeba jalapeños nebo shrimp. Ale to dáme. Jdeme na to. Mon ami. Takže šup šup. Chvátáme, nemáme čas. Zombie apokalypsa je za dveřmi. Tak výborně, teď si tady dáme dalšího ostňáka. Ideální sestava, tři osny, potom obrana. Obrany máme dost. Tak, výborně. Další osten, a už bychom tam mohli pomaličku dávat tyhle ty tuší. Kdyby náhodou už v příštím kole byly třeba, co to tam bylo? Ty traktory na úpravu ledu, nebo jak se to jmenuje. O, diamant. A já jsem říkal, že udělám jednu řadu těch kaktusů, že? A to můžeme, já tady můžu postupně rušit tyhle ty kytky. A udělám síť tady. Úplně ideální, úplně ideální. A to postupuje rychle, ale já nestihnu skoro nic připravit. Pojďme něco tvořit. Ty už máme teda všechny, takže ty už nebudeme potřebovat. Tohle jsem si vzal, nevím proč. Já jsem ty kaktusy vlastně chtěl dopředu, jenže to mám ty osny, už vím. Potřebuji ještě ty dvojáky, pojď. Tak. Aby jsme tuhle řadu mohli zrušit. A mohli jsme tam dát ty kaktusy. No, dáme sem tebe. Mí se taky sice opotřebují, ale trvá to strašně dlouho. Pojď. Tak, za chvilku by jsme mohli další. A on už je konec zase. To je strašně rychle. Pojď, já ještě potřebuji tohle. Tak. Tebe už nemusím příští kolo brát. No jestli my to zvládneme. Ten přísun těch zambíků potom bude větší a větší. Potřebovali jsme tu kytku dvojitou. Dvojitou, pojď. O, tak to je brnkačka. Tu plavnou silu nemáme velkou, ale vidíte, že ty osny teda fungují skvěle. Takže, čekají nás další zambíci za chvilku. No tak to je ještě taková klasická sestava, takže my se vezmeme tyhle osny pouze. Vezmeme si dvojitý slunečnice, eventuálně kvůli opravě. Vezmeme si tebe a tebe. Tripítra a Ripítra.
A Pítra necháme. Kde je? Tohle ještě máme doplněné. A to je však všechno, co bychom potřebovali. Aktuálně. Chceme tam nějakou podporu. Tohle nepotřebujeme. Tohle nepotřebujeme. Vlastně už nepotřebujeme vůbec nic, takže já nevím, jen tak pro chuť, kdyby náhodou došlo. Máme tady ty všechny, já doufám, že jo, že jsem to nepřehlédl. Tak let's rock. Ne, tebe nepotřebujeme, určitě ne. Tak tebe taky ne. Takže dáme sem tebe. Zatím vlastně to ani nemusím sledovat, možná kvůli penězům. Tak dáme si sem další kaktus, ať jsme připraveni na... Předpokládám poslední kolo, kdy přijdou určitě baloňáci. A se tady s nima nebudu rozčilovat potom. Tak další, takže poslední, to už si nemusíme příště kolo brát. Tak tebe proměníme. Je na dvojáka. Ještě dvě kytky by to chtělo, tak se ti nemusím zabývat. Tohle máme, to nepotřebujeme, tak výborně. No, to je poměrně rychlé to kolo. Pojď. A jen to sem sázej. Tak, kde máme ještě tebe? Tak, tady. Ještě jednoho minimálně. Ještě si dáme příštím kolo další. Tohle speciální, vylepšené osny. Tak pojď, měníme si tě. Tak a tu jednu kytku, pojďte. Ale není ještě nabitá, ale. Ona není mrška nabitá. Ale, ten se nám tady rozjedl. Není příliš efektivní. Pojď tady pomoci. Tak, to už bylo lepší, hele. Vydrž, chlapče. Tak, poslední kytka. A musíme ten ořech opravit. Vidíte, že jsem si to nebral nadarmo. A myslím, že se budeme ještě divit. Tak kolik ještě potřebuju? Dva dvojáky. Tak, tebe potřebuju, pojď. Chci tady stoupnout. A nahoru taky by to chtělo. By to chtělo. Já se nemůžu dát. Nemůžu ho sem dát. To víme. Tak, další zambíci. Takže potřebujeme dvojitou kytku, repeatera, trojrepeatera, naše ostny. Možná trošku plaším, že by tam ani nepřišli ty baloňáci. Takže tebe. Předpokládám, že kytku nebudeme potřebovat. To je v podstatě všechno, co potřebujeme. Takhle, pochopitelně ořech. Tebe nepotřebujeme nic už. Takže jen tak namátkově. Takovouhle podporu, je to všechno? Jdeme na to. Máme 175 rovnou z fleků, ale nepotřebujeme nic. Tady ano, tady. Jednoho dvojáčka. A chlapci už se rozhodli, vidíte, že jich není málo. Peníze, dejte mi peníze, potřebujeme kupovat další potvory. Tak, a teď by se mohli tři pítry stavit. Pochopitelně ty ostny. Tady bych viděl další řadu a tady ještě nemáme na kraji. Tak sem. Haha, přátelé. Kam pak na nás? Oni umírají už na začátku naší krásné zahrádky. Nemají vůbec šanci a teď to začne teprve.
Já se dám jenom dva, bude to. Pochopitelně stejnoměrně, tak jak to mám rád. No, pojďte ještě, ještě potřebuju. To už za sebe konec kola. To je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. Brains. Takže, tak to. Já bych potřeboval ještě tam dát ty osty, ale pojď, chlapče. No zase konec, no tak to je nuda, přátelé, to je nuda. Co my si počneme? Tak, nes tu svoji vlajku hrdě, chlapče, protože... A už ji pustil. Už ji neudržel. Nech ty dveře, prosím tě, tady... Co tady na nás hraješ? Dívej. Tohle je bolest. To je bolest. A dáme sem ještě... Už zase? Ne. A oni tady nejsou ani... No tak to je nuda tohle. Přátelé, to je nuda. No teď se můžeme dát cokoliv. Jen tak pro sichr. Kdyby se nám dostali přes obranu. Tak si vezmeme ty podpůrné prostředky. Rychlé smrti. Musím dát ty... Ne, to ne, to nebudu řešit. To je všechno. Tak jdeme na to. Máme 25, rychle nám vypojďte 300, nebo 100. Takže, no tak pojďte chlapci, tak jak dlouho vydržíte, kam dojdeš, sem dojdeš? Ochu, ty zašel daleko, ale jsem ani nečekal. Tak doplníme si toto. To je nějaký ten osten na chuť. Tak. Výborně. Pojďme ještě minimálně jeden ten tripeater, ať mám radost. Pojď. To stihneme to vůbec? Přátelé, tohle je brnkačka. Já jsem po těch předchozích minihrách čekal nějakou výzvu. A jsme pochopili na začátku, máme tam ještě kolik? Asi 8 těch přežití. Tak pojď. Spike roku. Třebuji ještě dva spike roky, ať mám radost. A to už nestihneme. No než se nabije, to je doba. Tak. A jde ještě k něčemu, nebo to už je konec? Tak ještě si dáme teda ten poslední záběr. Opravdu obrovská vlna. Tučná. No, není jich málo. Ale oni se prostě nedostanou dál. Tak pojď, ty jsi poslední výspa zombie apokalypsy. Děkuji. Děkuji. To je pěkné. Takže máme první survival. Ale tady to se mi nelíbí. V noci, to bude nepříjemné. V bazéně, v mlze, to je klasika na střeše. A potom bude ještě něco horšího.